Místo, které Alenka neviděla. Z domu uprostřed jedné z tokijských čtvrtí se až ven ozývaly výstřely z herní akční střílečky. Právoplatný majitel domu vytáhl z kapsy saka klíče a odemkl dveře. Když vstoupil dovnitř, nestačil se divit. Halo! Zakřičel rozčileně. Pak přišel ke schodům a koukal nahoru. Stále se ozývaly výstřely. Ryoheji! Zakřičel ještě víc naštvaně majitel. Ryoheji! Zařval už z plných plic. Výstřely ustaly, ale stále nepřicházela žádná odpověď. Ryoheji, švihej dolů! Poručil naštvaně hlas. Jo, tati, jen mě nech uložit hru. Otec ale nehodlal dopustit, aby před herní obrazovkou strávil jeho syn ještě nějaké další chvíle. Ryohei Arisu, okamžitě vyjdi z toho pokoje! Syn vyšel z pokoje s výrazem, který bez pochyby prozrazoval, že se opravdu velice těší na další přemoudřelé kázání od jeho otce. Ryoheji, podívej se na tenhle dům! Rozhodil rukama otec, když senátor došel dolů, aby svému synovi předvedl, co zase provedl. Uklízel si ho vůbec? Sám víš, že když tu já a tvůj bratr nejsme, tak se máš o dům starat! Ryohei vytáhl z kapsy šortek sluchátka a mobil, strčil si sluchátka do uší, zapojil je a pustil si nějaké písničky. Následně se vypravil k domovním dveřím. No, jen do toho, synu, řekl ironicky otec. Uteč před problémy, jako vždycky! Uprostřed slova vždycky, ale mladík zavřel dveře z druhé strany. Mladík Ryohei Arisu nechal písničku hrát a otevřel chat, na kterém si psal s kamarády, Karubem a Čótou. Jedním palcem začal ťukat zprávu. Vážená společnosti, právě jsem se dozvěděl, že jsem uklízečka na hovno. Karube. Copak, uniforma ti byla malá? Arisu. Jaká uniforma? Karube. Takové ty šatičky. Arisu, jsi vtipný. Karube, děkuji pěkně. Arisu, nevíš, jestli má Čóta ještě školu? Karube, myslím, že ne, viděl jsem ho, jak jde do Mekáče. Druhý kamarád, se kterým se Arisu ukamarádil, byl 18-letý Čóta Segawa a ten teď zrovna zažíval horké chvíle ve fast foodu McDonald's. Byl druhý na řadě a před ním byl nějaký muž v černém svetru, který měl postavu, jako by si za svůj životní cíl stanovil najíst se aspoň jednou v každém mekáči na světě. Pán se však nemohl rozhodnout a pořád mumlal. Už několikrát si vybral, ale při chůzi k pokladně zaměstnance, který měl zrovna pokladnu na starost, zarazil, že se rozmyslí. Víte, dám si... No tak asi... Čótovi praskly nervy. Hele, pane, to je vážně tak moc složitý se rozhodnout, co si chcete objednat předtím, než přijdete na řadu, aby si tu hladový student počítačů mohl dát Big Mac dřív, než mu bude 50? Zařval na muže. Muž se na Čótu podíval. Ačkoliv byl Čóta dvakrát lepší než on, vypadal i hned jako pes, který každým okamžikem zaútočí. Muž radši vyklidil pole a z restaurace odešel. Čóta si všiml mladé maminky s asi 5letou holčičkou u nohou. Maminko, já se toho pána bojím, řeklo děvčátko a neobtěžovalo se stlumit hlas, když to řeklo. Maminka přikývla a taky odešla i s dcerou. Čóta si povzdychl a podíval se na prodavače. Ten vyděšeně odsouval do rohu. Víte vy co? Řekl Čóta naštvaně. Koupím si v sámošce rohlík! Cestou ven vytáhl Čóta z kapsy mobil a přispěl do diskuze. Jo, šel a právě jsem se z něj sám vyrazil. Karube. Dobře ty. Arisu. Máš už dneska volno, Čóto? Čóta. Nope, mám ještě odpoledku a píšu z dějáku. Arisu. Oh, nezávidím. Čóta. Mimochodem, Karube, přijdu pak do baru, jo? Karube. Zapít žal?
Čota. Přesně. Karube. Klidně, pokud zase potom nepustíš malou do kanálu před barem. Čota. Budu hodnej. Karube. No jen aby. Arisu. Já jsem Vosk. Čota. Promiň, kámo, jenom jsme se zakecali o chcaní. Arisu nakonec dorazil až na stanici Shibuya, kde si dali sraz. Asi 10 minut čekal. Už začínal mít pocit, že jeho kumpáni na jejich domluvené setkání zapomněli, když v tom, v davu, který přecházel čtvrtí u stanice Shibuya, Arisu zahlédl vršek Karubeho hlavy. Cítil poklepání na rameno. Ohlédl se a zjistil, že za ním stojí Čota, který se vřele usmíval. Už jsem si myslel, že jsi se na nás vykašlal a šel do školy dřív. Usmál se Arisu a přikývl. Čota se té myšlence musel zasmát. Jsem si jistý, že nikomu nebude vadit, když pro jednou nepřijdu. Čota vytáhl mobil a ukázal Arisuovi SMS zprávu, která byla adresována Čotově matce. Napsal jí, že se necítí dobře a že na odpolední vyučování nepůjde. Jsi mazaný, přiznal Karube, který mezi tím dorazil až k ním. Děkuji pěkně, kámoši, řekl Čota a na chvíli si myslel, jaký borec to je. Půjdeme teda k nám do baru? Zeptal se Karube. Ostatní kluci horlivě souhlasili a přikyvovali hlavami. Když tam dorazili, zjistili, že bar je úplně prázdný. Ani v kanceláři šéfa nikdo nebyl. Je polední pauza, vysvětloval Karube a přesunul se za pult. Co si dáte? Zeptal se a popadl skleničky. Když si oba kamarádi poručili, co chtěli, Arisu se obrátil k Čotovi. A co ten dějepis? Zeptal se. Čota chvíli dělal, že přemýšlí. Potom vytáhl mobil a ukázal Arisuovi web, na který se jejich škola zapisovala známky. V průběžné klasifikaci byl vždy napsán předmět a u něj známka, kterou student dostal. Něco jako čeští bakaláři. Dějepis N bylo napsáno jako nejnovější známka. Arisu se nad tím zasmál. Ale stejně si to příští týden budu muset napsat. Posmutnil Čota a nahmátl svou skleničku s tonikem. Vejdi a neuškoď. Pronesl směrem ke skleničce a kopnul nápoj do sebe na jedno loknutí. Arisu za to ze své skleničky kořálky upíjel jen velmi málo, aby, jak sám říkal, mu to vydrželo na delší dobu. Hele hoši, řekl Karube a zapálil si cigaretu. Myslím, že potřebujeme trošku povzbudit. Obrátil se k poličce s nápoji a sáhl na kraj úplně horní poličky. Tak hrajem? Zeptal se a ukázal přátelům, co to vlastně sebral. Byly to hrací karty. Když se asi o půl hodiny později ozvalo odemykání zadních dveří, partie byla zrovna v nejlepším. Byl to Karubeho šéf. A nevypadal zrovna dvakrát nadšeně, že svého zaměstnance a jeho přátelé vidí mimo otevírací dobu hrát karty u pití zdarma. Karube mu málem zaskočila cigareta. Karube! Zahřměl hromovým hlasem Karubeho šéf a rozešel se k ním, funíc jako rozzuřený bík. Když byl úplně u nich, vytrhl barmanovi z ruky cigaretu a hodil ji do nedalekého popelníku. Co jsem vám třem říkal minule o tom zdarma pití, vy pijavky? Nejdřív mi ty přebereš ženskou a pak mě ještě takhle sprostě vypíš? To je od tebe celkem hrusný! Píchal šéf do Karubeho prstem, v obličeji pořád ještě rudý. Masaj, aby to nevzal takhle lehkomyslně, dodal šéf. Dokonalý barman století Masaja! Zašeptal Karube směrem k Čotovi a Arisuovi. Jen by ti prospělo, kdyby si z Masáji občas vzal příklad. Nasadil tomu korunu šéf a sebral partičce karty. A kde se tu vzalo tohle? Zeptal a došlo mu, že jeho podřízený s kamarády hráli s nějakými kartami, které tu někdo zapomněl. Vrátím to právoplatnému majiteli.
řekl šéf. Vytrhl Arisuovi, Karubemu i Čotovi ostatní karty z rukou, natáhl se pro karty na stole a složil je všechny do úhledného balíčku. Všichni tři kamarádi okamžitě vzdychli a na tvářích se jim objevily naštvané výrazy. Hele kluci, neberte mě špatně, někdo tady musí být za zlýho, vysvětlil, protočil očima a měl se k odchodu do kanceláře. Klidně tu buďte, ale zaplaťte si to pití. Arisu i Čota neměli jinou možnost. Oba vytáhli peněženky a zaplatili pár desítek jenů. Tak myslím, že už jsme si to vysvětlili, řekl šéf. Teď mě omluvte. Odešel do své kanceláře a zabouchl a zamkl za sebou dveře. Omlouvám se vám za to, řekl Karube. Ale když pohlédl na své kamarády, zjistil, že se oba dva usmívají. Hňup, šeptl Arisu a měl co dělat, aby se nerozesmál. Tři přátelé se rozešli teprve, až když do baru začali přicházet první hosté po polední pauze. Karube rychle sklidil z pultu binec kamarádů a už šel přijímat objednávky na drinky. Hlavně se nepředři, volal za ním Čota ze dveří a zamával mu. Karube se hned jal pustit do svého řemesla barmana a obsluhoval hosty. Hej holky, už jste o tom slyšeli? Ozval se dívčí hlas směrem od jednoho ze stolů. Karube si nemohl pomoci, nevěděl proč, ale ta slova uchvátila jeho pozornost. U toho stolu seděla partička asi 18letých děvčat, oblečených v klasických japonských školních uniformách. Ve školním sklepě se našla hromada peněz, které tam prý nechal schovat první ředitel, když se škola stavěla, řekla dívka, která měla učesané vlasy do dvou culíků. To víš, jo, Kanako, odpověděla blondětá dívka, která seděla naproti ní. Chtěli je původně použít na zřízení školního bazénu, ale pak se na to vykašlali. Karube se nad tím musel zasmát. A prý, že takovéhle utajené sklepy jsou na všech školách. Že pod každou je aspoň jedna stará, která je pod základy nové a kterou museli na nějakých okolností zavřít, zabarikádovat nebo zničit. Ze sklepa se do těchto starých škol dá snadno dostat. Karube zůstal na dívky koukat, protože ho to téma docela zajímalo. Dívky si ho ale všimly a jeho pohled pochopily docela jinak. Dívka s tmavě modrými vlasy se na něj podívala s krajní nelibostí a kdyby mohl pohled vraždit, byl by Karube dávno mrtvý. Nechceš k tomu čumění popcorn, ty prase? Vyštěkla na něj, ohlédla se a dál už se jim nezabývala. S tímhle už byl Karube smířený. Nějaké holky na něj letěly jak vosy na med a jiného zase pokládali za úchyla, jen se na něj podívali. Tomu připomnělo, že dneska večer po půlnoci bude v jejich baru strip show. Pořád přemýšlel, jestli se tam chce jít podívat nebo ne. Konec konců dneska byl čtvrtek a bude se muset vyspat na zítřek do práce. Najednou se ozval typický zvuk skleničky, který oznamoval, že mu někdo poslal zprávu na Messenger. Karube mu stačilo se na ní jen podívat a měl jasno. Kafe? Dnes večer? U mě? Karube věděl, že když Arisu tohle napíše, je jasné, že má 100% novou hru, kterou chce jemu a Čotovi ukázat. Čota a Arisu strávili celé odpoledne ve městě a teď šli po chodníku až k Arisuovi domů. Venku už se smívalo. Arisu hned potěšeně zdravil. Ahoj! Dobrý den! Zakřičel Čota. To je dost, lamentoval Arisův otec a protočil oči. Ihned se rozešel k oběma chlapcům. Dejchni na mě, poručil otec, když střetnul pohledy se synem a ani nepozdravil. Arisu udělal, co se mu řeklo a otec se zamračil. Nepil, řekl otec zamyšleným tónem. Každopádně za to, jak jsi přišel pozdě domů, ještě dneska posekáš trávník.
Arisu, aby ulehčil situaci, dodal ještě, aby jeho otec nekřičel, a pak už poraženecky odkráčel ven a popadl ovladač od garáže, aby si vzal sekačku. S tím chlapcem jsou jenom potíže, zasmučil se otec. A pak už se obrátil k Čótovi. Čóto, kamaráde, rád tě u nás zase vidím, řekl tónem, jako by právě vůbec svému synovi nevynadal. Nikdy to Arisův otec neřekl nahlas, ale co se týče dvou kamarádů, které si zval jeho syn domů jako návštěvu, bylo celkem jasně zřetelné, koho má radši. Tobě samozřejmě nic nevyčítám, ujistil ho. Ty můžeš jít klidně do kuchyně a dát si večeři. To je od vás moc laskavé, pane Arisu, dám si moc rád, řekl Čóta a uctivě se uklonil. Pan Arisu ho zavedl do kuchyně. Víš, řekl pan Arisu zatímco Čótovi naléval polévku. Každé úterý chodí paní uklízečka, vysvětlil a podal Čótovi lžíci. Potom si vzal utěrku a otevřel troubu, aby zkontroloval, co dělá kuře. Ale Ryohe její návštěvu bere jako naprostou samozřejmost, vysvětlil, dívaje se z okna. Vzadu za domem se zatím Ryohe lopotil se sekačkou. Dveře se otevřely a dovnitř vešel Arisův mladší bratr Hajime. Dobrý večer, přeji. Otec Arisua často své oba dva syny porovnával. Věty jako podívej se na svého bratra, nebo víš, kde jsi mohl bejt, kdyby ses trochu snažil, nebo vždyť ti to pálí, Ryoheji, a nikdy si toho nevyužil, zněli éterem domu Arisu naprosto každý den. Hajime přišel do kuchyně, kde už vonilo kuře a polévka. Pokud mohu, řekl Hajime a ukázal na prázdnou židli naproti Čótovi. Ten pokýval hlavou. S Hajimem se sice znali jenom trochu, ale Čótovi to vůbec nevadilo. Otec nalil polévku i svému synovi. Pak se zasmál. Neberte mě špatně, pánové, řekl a prohlédl si je. Ale dva ajťáci sedící naproti sobě u jednoho stolu mi zní jako začátek hodně dobrého vtipu. Hajime se zasmál a pak už se obrátil k Čótovi. Chtěl načít nějaké zajímavé téma, ale pak si všiml toho, co měl Čóta kolem krku. Máš hezký náhrdelník, pochválil a díval se zamyšleně na stříbrný křížek na zlatém řetízku. Jsi věřící? Zeptal se Hajime. Čóta zatřásl hlavou. Ne, nosím ho, protože mi ho dala maminka. Ta je silně věřící a říká, že když ten křížek nebudu nosit, tak se mě zřekne. Čótovi bylo sice 18, ale bral všechno vážně. Hajime mu položil ruku na rameno. Neboj, dělá si z tebe legraci. Náš Arisu zatím neměl na růžích ustláno. Musel se naopak náramně ohánět. Zrovna čuměl do sekačky, kterou nemohl nastartovat. Už se chystal sekačku skopat do plechové kuličky, když za sebou uslyšel známý hlas. Nemáš tam benzín? Arisu vzhlédl a uviděl postavu štíhlého muže s péřovou bundou na sobě. Arisu vytáhl telefon a posvítil směrem na osobu. Vydechl úlevou, když zjistil, že je to Karube. Ten si klekl k sekačce a podíval se kvíčku nádrže. Pod ním byl ukazatel, kolik benzínu má stroj v sobě. No jo, řekl, když viděl, že šipka ukazuje, že je nádrž prázdná. Máte tady někde kanistr s benzínem? V garáži, řekl Arisu. Oba dva se zvedli a šli dovnitř. Karube pěkně nahlas pozdravil a byl překvapený, když viděl, že Čóta už sedí u večeře. Pan Arisu pozdrav oblatil, ale nemohl si nevšimnout svého syna, který, jak se zdálo, něco hledal. Ovladač od garáže, řekl Arisu, když se ho jeho otec zeptal, co hledá. Vždyť jsem ti ho dal,
řekl zmateně pan Arisu a ukázal na kapsu svého syna, ve které se lesklo něco podivně kulatého. Byl to onen ovladač. No jo, vlastně. Jdu si pro ten kanistr a dokončím to sekání. Jdu mu pomoct, řekl Karube a chtěl jít do garáže společně se svým kamarádem. Tohle ale pan Arisu nedovolil. Musí být samostatný, řekl. Karube, ty koukej sem a najíst se. A ne, neberu jako odpověď, řekl pan Arisu a ukázal na židli vedle čoty. Karube si submisivně sedl, aby nedělal problémy. Pan Arisu byl už tak dost naštvaný. Karube si vzal rovnou dvě polévkové naběračky. A kluci, jak jde škola? Zeptal se Hajime, který už svou polévku dojídal. Docela dobře, pokýval hlavou Karube a začal foukat do polévky, aby se trochu vychladila. Docela dobře. Konec konců i to už něco znamená, uznal Hajime. Karube neměl srdce na to Arisuovým říct, že odešel ze školy a stal se barmanem na plný úvazek. Chota naopak přikyvoval. A ty jsi teda taky informatik, Karube? Zeptal se Hajime. Promluvil však ovšem směrem k Chotovi. Pořád si ty dva pletl. Chota se zmateným výrazem ukázal na Karubeho. On je Karube, řekl. Já jsem Chota. Hajime se zasmál a omluvil se. V hlavě měl při jejich obrázku pouze definici kamarádi Ryoheje. Když se Ryohe vrátil dovnitř se sekání trávy, jeho kamarádi a bratr už pomalu dojídali večeři. Hotovo, prohlásil mezi dveřmi. Tak si běž umýt ruce a pojď se najíst, řekl chladně jeho otec. Arisu šel do koupelny. Jeho bratr mezi tím už dával svůj špinavý talíř do myčky. Můžu jít do pokoje? Zeptal se. Jeho otec pokýval hlavou. Když odešel nahoru a ostatní uslyšeli klapnutí dveří, Chota a Karube čekali na Arisu a než přijde. Jeho otec, který šel nahoru, se s ním málem srazil na schodech. Pust myčku, až dojíš, připomněl ještě synovi, než zamířil do koupelny, aby se mohl osprchovat před spaním. Arisu, zeptal se pomalu a nervózně Karube a poukázal na krabičku, kterou měl v kapse kalhot. Jestli si chceš zapálit, tak běž prosím na zahradu, požádal Arisu. Když si minule nedopatřením propálil v obýváku na gauči ten polštář, měl jsem z toho strašný průšvih. Abyste rozuměli, minulý měsíc si Arisu a jeho kamarádi udělali právě u Arisu a doma společný večer. Byli vzhůru až do 4 ráno a četli si creepypasty. Karube se v jednu chvíli zeptal Arisua, jestli si může zapálit. Ten mu to dovolil a ráno se rozlehl domem rozlobený křik jeho otce, volajíc oba své syny, kterých se zeptal, kdo z nich kouřil, protože našel na polštáři v obýváku na gauči tmavou dírku, prakticky jistě propálenou cigaretou. Arisuovi nezbylo než říct, že to chtěl zkusit. Dostal za to týden zákazu hraní. Karube mu to samozřejmě bylo líto a tak radši poslechl a šel s cigaretou na zahradu. Odkdy tatínka tak posloucháš? Zeptal se Chota, když Karube odešel zadními posuvnými dveřmi na zahradu. Neposlouchám, zašeptal Arisu. Poslal jsem Karubeho ven jen proto, že od té příhody s tím polštářem nechal táta nainstalovat ve všech místnostech v baráku detektory kouře. Chota se uchechtl. Myslím, že sprcha navíc by Karubemu ale neuškodila. Kluci počkali, než si Hajime a pan Arisu dojdou lehnout a přesunuli se do obýváku. Arisu vzal do ruky ovladač a zeptal se, na co se mají dívat. Co nabízí sortiment? Zeptal se Chota. Arisu se podíval na DVD, která byla v krabici hned vedle televize. Mám tu Šíleného Maxe a Zběsilou cestu, Thora a Ragnarok, Vlčí děti Ame a Yuki, Králíčka Petra, Kruh, To dvě, Šifru mistra Leonarda, Spalovače mrtvol, Odebrat z přátel, Jezero smrti. Jo, to by šlo, to tam dej, přerušil ho Karube. Chota souhlasil.
Ve skutečnosti by se na horor určitě nepodívali, kdyby věděli, co je následující den čeká. Ale to bohužel vědět nemohli. Arisu se zrovna chystal strčit DVD do přehrávače, když se Karube zamračil. Hoši, oslovil oba své kamarády. Dneska v baru jsem slyšel něco zajímavého, začal vyprávět Karube. Jak si na to náhle vzpomněl. Pár holek si povídalo, že v každé škole je sklep, který vede někam pod ní. V každém takovémhle sklepě jsou staré věci, nebo dokonce další škola, která tam byla před tou, ke které sklep patří, řekl Karube. Arisu a Čota se na sebe podívali. Promiň, že to říkám takhle, omluvil se Arisu. Ale co má být? Karube se rozhlédl po tvářích kamarádů. Oba se tvářili velice zmateně. Karube protočil oči. Občas si připadal, jako kdyby mluvil do zdi. V tom sklepě, o kterém ty holky mluvili, se našly peníze, které se měly použít na nějakou rekonstrukci nebo co. Kam ti míříš? Zeptal se Čota. Čoto, oslovil kamaráda a položil mu ruce na ramena. Nemá vaše škola náhodou sklep? Čota se zamračil, ale pak se koutky jeho úst začaly zvedat, až se zvedly do škodolibého úsměvu. Půjdeš zítra tam? Zeptal se Karube. Arisu si uvědomil, jak dobrý nápad to je a upřeně se s úsměvem na Čotu zadíval. Visel mu na rtech. Nejspíš čekal, že Čota začne skákat radostí a souhlasit tak nahlas, že vzbudí celý dům. Ale místo toho se vyděsil. Sám? To teda ne! Zařval. Nevím, kde ten sklep je a nejsem si tak jist, že student blížící se školou, snažící se ho najít a otevřít, nevzbudí žádné podezření. Karubemu a Arisuovi se zdál jeho argument docela rozumný. Co kdybychom šli s tebou? Zeptal se Arisu. Už se mi v hlavě začíná líhnout plán. Zamyslel se Arisu a mazaně se usmál. A co tedy je tvůj nápad, o mysliteli? Zeptal se s úsměvem Čota. Tak, začal vysvětlovat Arisu. Čoto, nejdřív musíš... Arisu by dopověděl celý plán i se všemi podrobnostmi. Nebýt tvrdého zaklepání na dveře. Vy někoho čekáte? Zeptal se zmateně Karube. Ne, už je 9 večer. Nikdo kromě vás dvou přijít neměl. Když nikdo neodpověděl na klepání, zkusila osoba za dveřmi svoje štěstí se zvonkem. Uširvoucí zvonek se rozezněl celým domem a nahoře se rozsvítilo. No nazdar! Pronesli všichni tři kluci zborově. Ze schodů došel dolů pan Arisu a zatímco šel ke dveřím, se obrátil ke klukům. Jste hluchý? Zeptal se jich. Došel ke dveřím. Ve dveřích stála... Paní Segavo, co pak se stalo? V čeho to vyhrklo? Na svoji matku úplně zapomněl. Stejně tak zapomněl, že jí vlastně zalhal, že mu je špatně a tak nemohl jít do školy. Samozřejmě, že to bylo tím hlavním, proč jsem přišla. I přes slzavý obličej se dokázala usmát. Já se strašně omlouvám, že ruším v tuhle nekřesťanskou hodinu, zakňourala paní Segava. Ale ztratil se mi Čota. Nemohla jsem se mu dovolat. V poledne mi psal, že je mu špatně a tak nepůjde na odpolední vyučování. Nepřišel domů, tak jsem se chtěla zeptat, jestli není tady u vás. Pan Arisu se zatvářil ještě zmateněji, než kdyby mu někdo uložil, že má vypočítat průměrnou rychlost neletící činčily. Podíval se zpátky dovnitř do obýváku. Čoto, máš tu návštěvu,
řekl pan Arisu a Člota jako beránek vstal a vypravil se ke dveřím, kde už na něj čekala poprava v podobě jeho matky. Kde jsi byl? Víš, že jsem silně proti tomu, abys přespával u kamarádů v nocích na dny, kdy máš školu. Paní Segawa objala a políbila svého syna. Byla celý den naprosto mrtvá strachy. Jestli se jejímu nejmladšímu dítěti náhodou něco stalo, neodpustila by si to. Mladíku, víš ty vůbec, jaký jsem o tebe měla strach? Myslela jsem si, že tě třeba někde srazilo auto, nebo tě někdo přepad. Byl veliký div, že svému synovi neuštědřila facku. Mami, přestaň. Jenom jsem si vzal prášek a bylo to dobrý. Dal jsem si večeři s Arisuovými a měl jsem vypnutý telefon, takže jsem nevěděl, že si mi psala nebo volala. Ospravedlňoval se Chota. Jeho matka utřela slzy a oběti uvolnila. Dobře, řekla nakonec. Klidně si tu zůstaň do rána, ale zítra jdeš do školy, i kdyby si se měl postavit na hlavu, řekla paní Segawa a dala Chotovi další pusu. Měla se k odchodu a Chota se vrátil dovnitř. A pomodli se, než půjdeš spát, připomněla mu ještě. Pan Arisu ještě zavolal na shledanou a zavřel dveře. Chota se ihned poklonil a začal se omlouvat. Pan Arisu na to řekl pouze, aby se netrápil, a on sám se vrátil do postele. Na mámu jsem úplně zapomněl, řekl Chota a vrátil se ke klukům. Vytáhnul z kapsy telefon a zapnul ho. Měl 17 nepřijatých hovorů ze strany své matky a celkem 19 nezhlédnutých zpráv. Arisu všem vysvětlil plán a Karube s Chotou s ním rádi souhlasili. Chota půjde další den normálně do školy. Karube napíše do práce, že nepřijde, a Arisu řekne otci, že si půjde hledat novou práci. Ve skutečnosti ale půjdou někam ven, kdy si oba dva proklepnou Chotův rozvrh. O poslední hodinu se Chota omluví, že potřebuje na záchod nebo něco v tom smyslu, ale ve skutečnosti půjde za Karubem a Arisuem, který na něj budou čekat dole. Pak teprve začne ta pravá akce. Do poslední hodiny má Chota čas se rozhodnout, co za výmluvu řekne učiteli. Když přišlo ráno, bylo sice utajení plánu naprostou samozřejmostí. Ale jednu věc Arisuově rodině chlapci přeci jen řekli. Ani nevíš, jak jsem rád, že konečně začínáš dostávat rozum, synu, řekl pan Arisu, když mu jeho starší syn řekl, že si dneska konečně najde práci. A vybírej rozumně, napomenul otec. Vím, že si budeš vybírat asi podle toho, co bude nejvíc platit, ale nerad bych, abys to vzdal už za 2 dny. I hned po snídani si kluci šli pro věci. Chota šel minulý den do baru přímo ze školy, takže batoh, ve kterém nosil svoje sešity a učebnice, měl sebou. Karube ještě napsal svému šéfovi, že mu dnes není dobře, a tedy do práce nepřijde. A pak už s Arisuem a Chotou zamířili na Shibuyu. Tam se rozešli. Arisu a Karube ihned zamířili do parku. Chota šel ještě pár ulic dál, až došel k budově, na které se leskla cedule, která ohlašovala, že se jedná o 5. tokijskou střední školu technickou. Chota šel rovnou do šatny, aby se přezul a šel rovnou ke své skřínce, aby si vzal věci na první hodinu. Než skončila 10minutová přestávka, tak došel do třídy. Byl víc než překvapen, že uprostřed třídy vidí stát svoji třídní učitelku, paní Tatevaki. Zrovna s někým telefonovala a vypadala velice narušeně. Moment, řekla osobě na druhém konci telefonu, jakmile spatřila Chotu ve dveřích. Už je tady, ohlásila, rozloučila se a rozběhla k Chotovi. Tak jsem slyšela, že ti včera odpoledne nebylo dobře. Tvoje maminka mě požádala, abych se ujistila, že v pořádku dorazíš, vysvětlila Chotovi svou přítomnost ve třídě. Pak už odešla a Chota šel zmateně sednout do své lavice. Když vylovil s batou učebnici matematiky, společně s ní přistála na lavici ještě další ruka.
Nazdar, Segavo. Tak co, pořád tvoje máma plácá prachy za nesmyslné sekty? Zeptal se student, kterému ruka patřila. Nech mě na pokoji, Ajato, probodl ho Čota pohledem. Je pozor, varoval Ajato několik lidí, kteří se seskupili kolem něj s předstíraným zděšením. Aby na nás tady čistý Čota nesvolal hněv boží. Ajato se rozesmál a okamžitě, co to jeho kumpáni uslyšeli, začali Čotu pomlouvat. Poslouchej, přikázal Ajato a položil Čotovi ruku na rameno. Přísahám Bohu na svůj život, že jestli se ty někdy staneš nejpopulárnějším člověkem ve škole, tak se přede všemi na chodbě svlíknu do naha a políbím ti nohy. Čota to nedal znát, ale byl si téměř jist, že pokud tenhle grázl i hned nezmlkne, tak mu jednu vlepí a nebude šetřit na síle. Ale copak, řekl Ajato. Byl by býval pokračoval, kdyby nezazvonilo a společně se zvoněním nepřišel do třídy jejich matikář. Máš kliku, zachránilo tě zvonění, ale věř mi, nic nejseš a nikdy nic nebudeš. Nasadil své řeči korunu Ajato a odkráčel do své lavice. Čota přemýšlel a přemýšlel. Ne však nad tím, co právě probírali v matematice, ale nad tím, jak o poslední hodinu omluvit svou nepřítomnost a odejít do sklepa. Mračil se. Čím více mračil, tím usilovněji přemýšlel. Ze všeho ho ale vzbudí profesor, když si všiml, že Čotův pracovní list se samostatným procvičováním, který všem rozdal na začátku hodiny s tím, že si mají pracovat sami, je téměř prázdný. Pane Segavo, ukažte mi svou práci, prosím, požádal chladně profesor a naznačil mu, aby otočil papír směrem k němu. Ostatní už papír pomalu dokončovali a dvě studentky už ho odevzdali k dobrovolné kontrole. Čota byl právě u třetího cvičení z 10. Přestaňte přemýšlet nad nesmrtelností chrousta a pracujte, pane Segavo, řekl a vrátil mu papír. Další student poprosil, aby k němu profesor přišel a poradil mu s jedním zadáním. Učitel vstal a chtěl tam jít, ale ještě předtím se otočil zpátky k Šotovi. A pane Segavo, oslovil ho. Hodina je skoro u konce. Vím, sice to není na známky, ale příští týden nejpozději za 14 dní 100% bude. Váš čas na práci už skoro vypršel, takže doporučuji začít, poradil mu učitel. Když hodina skončila, řekl učitel, že si papír můžou nechat u sebe a učit se z něj, že v pondělí to ještě zopakují a v úterý z toho bude písemka. Čota si odnesl svoje věci do třídy, kde právě teď měli mít angličtinu a šel se podívat po škole. Věděl, co asi hledal, ale nevěděl, kde a jak to hledat. Vchod do sklepa. Dostal se až do přízemí k jedné ze dvou tělocvičen. Do tělocvičence mimo školní hodiny tělocviku, soutěže, schromáždění a jiné nezbytné aktivity nesmělo. Bohužel pro Čotu si ho všimla jedna z uklízeček, která tam zrovna dělala svou práci. Co tady děláš, chlapče? Zeptala se ho. Nic, vůbec nic, řekl Čota popravdě. Zatím tam opravdu nic nedělal. Tak radši zmiz, zamávala výhružně uklízečka mopem, který měla v ruce. Čota šel zpátky do třídy a rozhodl se, že bude raději přemýšlet nad tím, co ho čeká dál. Karube a Arisu se mezi tím rozhodli zamířit do parku a sedli si na blízkou lavičku. Musíme sledovat čas, připomněl Karube a zapálil si cigaretu. Chvíli potom jen tak bezcílně bloumali po parku, až konečně nastal nejvyšší čas vypravit se do Čotovy školy. Čota se svou třídou mezi tím měli přestávku a Čota se rozhodl vrátit do přízemí. Uklízečka už tam nebyla.
Byl už skoro v tělocvičně, když si všiml neoznačených dveří, na které bylo červené přeškrtnuté kolečko, značící, že je do této místnosti vstup zakázán. Čota si dveře prohlédl, připadal si jako Indiana Jones, Huang Junho nebo Robert Langdon. Zkusil vzít zakliku. Samozřejmě, že bylo zamčeno. Čota šel zpět do prvního patra, vyhlédl si místo, kde nikdo nebyl a zavolal na jedno z čísel, které měl uložené v telefonu. O pár desítek metrů dál se Karubemu rozeznělo jeho vyzvánění telefonu. Mám dobrou a špatnou zprávu, oznamoval Čota a ani nepozdravil. Kterou chcete slyšet dřív? Tak třeba tu dobrou, ozval se Karube, který dal na druhé straně hovor na hlasitý odposlech. Asi jsem to našel, řekl Čota a natěšeně čekal reakce kamarádů. Jsi skvělý, Čoto, zahlaholil Karube a Arisu nahlas zatleskal. A ta špatná? Zeptal se Arisu, když se uklidnil. Ta špatná je, že je zamčeno, posmutnil Čota. Když jeho kamarádi tohle uslyšeli, místo toho, aby smutněli nad ztracenými nadějemi, se Karube široce usmál. Když ho Arisu oslovil, jen pokýval hlavou. S tím se dá ovšem něco udělat, řekl Karube a promluvil k Čotovi. Poslyš, viděl jsem na stránkách vaší školy, že vaše příští hodina je poslední. Sejdeme se v přízemí za půl hodiny. A mám si sebou něco nenápadně vzít? Zeptal se nejistě Čota. Sebou si nemusíš brát vůbec nic, řekl bezstarostně Karube, jako kdyby se právě nechystali vůbec spáchat věc, kterou by možná mohli dotáhnout až na policii. Hlavně doufám, že jsi nezapomněl zbalit odvahu. Čota položil telefon a zandal si ho zpátky do kapsy. Měl už promyšleno, co řekne učitelce, kterou právě měli. Byla to paní Tatevaki a měli mít informatiku. Čota se vrátil do třídy a vytáhl si z batohu výtisk učebnice informatiky pro pokročilé. Trochu ho i mrzelo, že o tuhle hodinu přijde. Konec konců byl v informatice nejlepší ve třídě. Posadil se a snažil se tvářit na umření a dívat se do země. Když přišla o 10 minut později do třídy paní Tatevaki, všichni studenti si stoupli, jak byli zvyklí. Jen Čota ne. Dobrý den, posaďte se. Studenti už to chtěli udělat, ale profesorka si všimla sedícího Čoty. Tak ne, přerušila je a oni se s otráveným povzdychem zase postavili. Čoto, budeme na tebe čekat věčně? Je mi špatně. Zakňoural Čota a skroutil obličej do předstírané agónie. Zabralo to včera, zabere to zas, pomyslel si. Jen dnes bude muset trochu filmovat. Už zase, zeptala se s lítostí v hlase paní Tatevaki. Zamyslela se. Běž na chodbu k oknu, otevři ho a sedni si k němu. Při čerstvém vzduchu ti bude líp. Bohužel tě nemůžu pustit ven bez dovolení ředitelky a ta má zrovna hodinu, takže to vyřešíme takto. Můžeš jít. Čota se zvedl, uklonil se a opustil třídu, přičemž schválně oddychoval, jako kdyby mu bylo na zvracení. O cože se tam bude celou dobu modlit? Zašeptal Ayato svému sousedovi s tlumeným smíchem. Čota vyšel na chodbu a oddychl si jako ještě nikdy. Pak už se vydal do přízemí. Trochu se bál, že cestou někoho potká a ten někdo se začne vyptávat. Pořádně v něm hrklo, když slyšel za rohem klapání bot. Když odcházel ze třídy, měl s sebou mobil a tak dostal nápad. Zapnul ho a otevřel foťák. Zapnul přední kameru a namířil jí za roh. Tvář se mu rozjasnila, když v rozhraní kamery spatřil Karubeho a Arisua, jak sedí na lavičce přízemí. Ahoj, pozdravil potichu Čota, vycházející z pozarohu. Karube úlevou vydechl a Arisuovi se rozjasnila tvář jako agentovi, který právě úspěšně splnil svou misi.
Hlavní mise je však teprve čekala. Museli se všichni tři obejmout. Měli s sebou papírovou tašku, která ležela na lavičce vedle Arisua. A když se Čota zeptal na její obsah, Karube ji vzal do rukou. Dočkej času jako housa klasu, řekl Arisu. A teď, kde je ten sklep? Zeptal se Karube. Když Čota k o něm dveřím se zákazem vstupu své kamarády dovedl, začal se Arisu štrachat v tašce, kterou nesl Karube. Vytáhl. Na co nám bude páčidlo? Zeptal se zděšeně Čota. No, na sezame otevři se, nebo aloho mora, se ty dveře asi neotevřou, zasmál se Arisu. Uchopil jeden konec nástroje a druhý dal na hranu dveří. Snažil se dveře vylomit tak, aby nenadělal moc rámusu, ale marně. Zkoušel to znovu a znovu, až jeho barmanskému příteli došla trpělivost. Ale prosím tě, Arisu, ty amatére, uhni a pust tomu profíka. Karube si přebral od Arisu a páčidlo a vší silou se zapřel o dveře. Pak to zkusil trhnutím. Nefungovalo vůbec nic. Dveře vzdorovaly dál. Teda, vydýchával se Karube. Jestli jsou ty dveře zalepené, tak chci to lepidlo koupit. Už se do toho chtěl pustit Čota, ale Arisu ho zarazil. Víte co? Zkusíme to všichni společně. Karube a Čota už nevěděli, co dál, a tak souhlasili. Karube popadl páčidlo a druhou rukou vzal kliku, aby při páčení dveří pomohla i další lidská síla. Karube ho kolem pasu pevně objal Čota a toho objal Arisu. Všichni stáli pevně nohama na zemi, pevně se drželi a Karube, který stál vepředu, to odpočítal. 3, 2, 1, teď! Jakmile Karube zavelel, všichni tři táhli a ani ne pár sekund potom uslyšeli dřevěné prasknutí. Když se podívali na to, co způsobili, nestačili se divit. Povedlo se jim ty dveře vylomit i s klikou. Zámek byl zlomen. Stačilo už jen projít skrz. Když už se dostali takhle daleko, bylo myšlení na návrat téměř nepomyslitelné. Karube pak šťouchl do dveří, čímž je otevřel úplně a už nebylo cesty zpět. Podívali se, co měli před sebou. Úzké schodiště bez zábradlí. Když se podívali dál, došlo jim, že právě objevili hotové pavoučí město. Všude pavučiny, prach a špína. Bylo jasné, že už tam dlouho nikdo nebyl. Začíná to být zrušující, poznamenal Čota a zahyhněl se. Musíme po jednom, usoudil Arisu a vykročil jako první. Karube pro jistotu vzal pro všechny případy páčidlo sebou a zavřel dveře. Nepotřebovali, aby je tady někdo nachytal. Ostatně vůbec tu neměli být. Čota měl být ve třídě a Arisu s Karubem tam ani nestudovali, takže ti už tam na tuty neměli co dělat. Kdyby je někdo našel a předal policii, Čota si mohl rovnou vyklízet skřínku a Arisu s Karubem schánět dobré právníky k soudu ohledně vloupání do školy. Když došli dolů, viděli před sebou malou místnost, ve které byly dřevěné regály. Tak tady končí všechny staré počítače a výrobky z výtvarného kroužku, zasmál se Čota, když viděl jejich obsah. V místnosti bylo také ale ještě něco. Další dveře. Karube zkusil páčidlo, tentokrát sám. Na tyhle dveře jeho síla stačila, protože byly určitě mnohem starší než ty nahoře. Když je kluci otevřeli, stanuli před místem, které bylo pouze vzpomínkou na nějakou starou tělocvičnu. Ze stropu visely zrezivělé kruhy, uzdí byly popraskané žebřiny a splesnivělé žíděnky ležely v rohu. To je síla, pronesl udivený Čota. Hele a co vlastně hledáme? Zeptal se kluků. Cokoliv, čím můžeme způsobit poprask, vysvětlil Karube a z papírové tašky vylovil 3 baterky. Jednu si nechal a druhé 2 odevzdal kamarádům. Zatímco vysvětloval, co hledají.
peníze, důkazy o nějakých zločinech, nevybuchlé výbušniny, zbraně, jedy a tak dále. Oběma kamarádům proletěly hlavou otázky, tolik, že ani nevěděli, kde začít. Nakonec to byl Čota, který se zeptal jako první. Co myslíš těmi zločiny? Zeptal se pomalu a ve tváři se mu objevil výraz zděšení. Vražda, únos, znásilnění, střílečka ve škole, zmizení a vše, co náš zákon zakazuje, řekl Karube. Vypadal ze všech tří chlapců nejvíc klidně. Také jeho jako první zapnul svou baterku. Zdi byly posprejované a zničené. Na jedné z těchto malůvek byla dokonce vyobrazená svastika. Vzhledem ale k tomu, že Japonsko bylo za druhé světové války na straně Hitlera, tak je to moc nepřekvapilo. To je tahle místnost vážně tak stará? Zeptal se Čota. Hele, řekl Arisu zamyšleně. Nevím, jestli s tím budete souhlasit, ale myslím, že by bylo možná lepší, kdybychom se... Ani nad tím neuvažuj! Přerušil ho Čota. Bylo jasné, co chce Arisu říct. Ryohei Arisu, opovaž se říct to slovo nar, doplnil Karube. Ať se děje cokoliv. Budeme se držet pohromadě, ať se děje, co se děje. Kluci se tedy začali pohybovat směrem k dalším dveřím, které byly na konci tělocvičny. Najednou na tom místě začala být až nesnesitelná zima. Když otevřeli dveře, okamžitě je ovanul vítr přicházející z chodby před nimi. Byla to dlouhá, temná chodba. Když šli, cítili čím dál tím větší úzkost. Uplynulo už určitě 10 minut, když se před nimi konečně ve světlu baterek začaly rýsovat další dveře. Tyhle nebyly dřevěné. Byly to dvoukřídlé staré dveře z velmi, velmi rezatého kovu. Měli na sobě pár zámků, které se Karube připravoval rozbít, ale zub času nadělal svoje, takže stačilo, aby do nich Arisu kopnul a mohli rozevřít těžké dveře. Když tak udělal, společnými silami začali otvírat další místnost. Před nimi byla snad nejbizarnější podívaná v životě. Byla to stará školní třída s věcmi uprostřed, které přímo šíleně byly do očí. Stejně jako zápach zatuchlé kyselosti, který se zde ovanul. Co to sakra? Zařval jeden z kluků, když si všiml skrvavělého stolu. Karube okamžitě volnou rukou popadl cíp svého trička a zakryl si ústa a nos. Arisu udělal to samé a Čota si zakryl pusu a nos rukama. Zkusili odvrátit zrak od toho stolu ke zdem. To ale dělat neměli. Na zdech byly zavěšené lidské orgány, napsané krvavé nápisy a otisky krvavých rukou. Tohle už Čotův žaludek nevydržel a začal zvracet na podlahu. Arisu jen zíral s očima na půl hlavy. Vidět to v nějaké hře je jen jedna věc, ale vidět to naživu opravdu nedokázal. Karube zadřel oči a začal kníkat. Já chci ven! Zakřičel Čota mezi tím, co zvracel. Arisu už taky začínal kašlat, ze znechucení a ze smradu. Když se však ohlédli, viděli před svými zraky zavřené dveře. Došlo jim, že byla veliká, šíleně veliká chyba sem lézt. Kéž by nikdy nešli do toho sklepa. Kéž by nikdy neotevřeli tu místnost. Kéž by nikdy nedostali tak pitomý nápad. Karube ho ihned ovládl půd sebe záchovy a začal do dveří kopat. Mlátil je, tahal jako nikdy. Snažil se je vyrazit, ale nic nešlo. Jako kdyby před ně někdo přisunul krabici plnou kovadlin a nechal ji tam. Začalo se ozývat tleskání a kroky z otevřených dveří, kterých si předtím nevšimli.
Vítejte, mý přátelé, pozdravil příchozí. Měl přes hlavu přehozenou kapuci od černého dlouhého pláště s krátkými rukávy. Natáhl se k vypínači v rohu a rozsvítil. Pak teprve si sundal kapuci. Byla to žena. No, žena. Tak dívka. Asi 20letá. Byla oblečená do potrhaného špinavého bílého volného trička s krátkými rukávy a zelenohnědých látkových šortek. To je od vás velice hezké, že jste mě poctili návštěvou v mé samotě. Nabídla bych vám něco k pití, ale bohužel nic tu zrovna nemám. Kdo jsi? Vykoktal ze sebe Arisu. Lepší otázka by byla, proč nás tu zavřela? Zařval ironickým tónem Karube. V hlase mu hrála zlost, v očích mu však tančily jiskry strachu. Dočkáš se. Nejprve bych vás možná poprosila. Určitě jste unavení, tak si trošku odpočiňte. Arisuovi, Čotovi a Karubemu už došlo, co to tam smrdí. Rajský plyn. A vůně se stále zintenzivňovala. Arisu se probudil jako první. Byl připoutaný na zdi a měl zalepenou pusu. Chtěl se rozhlédnout kolem sebe, ale zjistil, že starý kožený pásek drží hlavu pevně na místě. Jediné, čím mohl pohybovat, byla zápěstí a taky mi všemožně kroutil, seč mu síly stačily a snažil se uvolnit si pouta. Jeho snahu mu ale přerušily další kroky. Kroky také vzbudily Karubeho. Byl obecně lehký spáč, takže i jemný zvuk poblíž něj bohatě stačil. Byla to ta osoba v černém plášti. Když už se dostala až k ním, už byli probuzení všichni tři. Byli jste asi tak na půl hodinky bez vědomí. Rozhlédla se po všech třech přátelích. Zastavila svůj zrak na Karubem. Ty seš sexouš. Řekla a pohladila ho po vlasech. Tebe si nechám. Řekla, jako kdyby mluvila k zatoulanému psovi a dala mu pusu na tvář. Nech ho! Zařval nahlas Arisu, kterému se mezitím podařilo zbavit se pásky přes pusu. Je pěkně hnusné mluvit, když tě k tomu nikdo nevyzve. Zvýšila ona hlas a... dala Arisuovi facku takovou, že kdyby volně stál, určitě by to neustál a spadl na zem. Teď, když už jste všichni vzhůru, konečně vám můžu říct, co s vámi chci vlastně dělat. Přešla k tlusté staře vypadající knize, která ležela na stole na druhém konci místnosti a která nepatrně připomínala deník. Vzala ho do rukou a vrátila se ke svým vězňům. Víte, promluvila. Jmenuji se Ketsueki. Přitáhla si starý taburet vedle zdi, na které byl připoutaný Karube. Sednu si vedle tebe, lásko, nevadí? Karube měl přes ústa na rozdíl od Arisu a stále pásku, takže ani nemohl nic namítat. Když jsem byla malá, měla jsem docela bohaté rodiče. Chodila jsem sem do školy a dokázali se mě stát skoro ve všem. Naprosto jsem milovala knížky. Chodila jsem potají číst do třídy, která byla vedle tělocvičny a která byla většinou prázdná. Jednou se ale něco pokazilo. Při inspekci školy vedení lhalo, že po technické stránce školy je vše v pořádku. Když jednou o velkou přestávku školník kontroloval, zda mají všichni studenti a studentky přezuté boty, rozhodl se ukrátit dlouhou chvíli cigaretou. Jakmile škrtl zapalovačem, bouchnul plyn. Většina studentů a profesorů to tehdy nepřežila. Slyšeli jste o tom, doufám? Zeptala se jich ironicky. Odvážil se promluvit Arisu.
Tady nestudujeme. Nesnáším lháře, zasyčela. Kdo lže, ten krade, do pekla se hrabe. Tamhle u pana Segavy jsem našla studentský průkaz. Ukázala na čotu, přišla k němu a jedním pohybem mu nedbale strhla z pusy pásku. Slyšel jsi o tom? Zařvala mu do obličeje, posílajíc čotovým směrem smrad z dlouho nečištěných úst a sprchu slin. Byla jsem tehdy ve své čtecí třídě a četla si knížku. Když jsem uslyšela obrovskou ránu a viděla spoustu kouře, vyběhla jsem ze třídy, ale když jsem proběhla tou dlouhou chodbou a dostala se do tělocvičny, tak jakmile jsem z ní vyběhla, sesunul se strop v chodbě před ní a zatarasil mi cestu. O pár let později chtěli školu zrekonstruovat, ale protože tělocvična a malý prostor před ní byl v podstatě jediné, co zbylo, rozhodli se jednoduše postavit novou školu na té staré. Tehdy třídu, do které jsem chodívala, objevilo pár dělníků, kteří ji začali vyklízet a chtěli s ní udělat společně se třídou školní sklep. Jejich příspěvek do mé skromné sbírky můžeme vidět zde na stěnách. Ptáte se, kde je zbytek? No, něco přeci musím jíst, nemyslíte? Právě se nacházíme v dané učebně, kde jsem si četla. Učilo se to náboženství. A co ty, broučku, ty nám k tomu nic neřekneš? Chtěla dát Karubemu opět pusu, ale všimla si něčeho v kapse jeho kalhot. Byla to jeho peněženka. Kecueky se do ní podívala a spatřila jeho řidičský průkaz. Daikichi! Přečetla nahlas jeho jméno. Povídej, chci slyšet tvůj hlásek, Daikichi senpai. Řekla a strhla mu pásku, kterou měl přes ústa. Měl v očích i v obličeji celkově směsici nesmírného strachu i zášti. Zášti vůči téhle psychopatické osobě. Strach z toho, že by mohli dopadnout stejně jako předešlí, kteří pravděpodobně také byli připoutaní k této zdi. Strach i zášť z toho, že se jí líbil. Nevěděl, co lepšího dělat. Karube jí nakonec doslova plivl do tváře. Ona se na něj podívala a její pusa se zkaženými zuby se usmála. Arisu se dále snažil mezitím vyprostit ze svých pout a nakonec si všiml uvolněné přesky na jednom z pout, která měl kolem kotníků. Tak jestli nikdo nic nenamítá, tak můžeme začít, drazí hosté. Kecueki se odebrala do rohu pokoje, kde stál vozík přikrytý bílým ubrusem. Dotlačila ho doprostřed místnosti a pak ubrus sundala. Stůl byl plný ostrých kovových nástrojů, skalpelů a nití na šití. Arisuovi došlo, že musí jednat tak rychle, jak může. Když si všiml, že Kecueki je k jeho opoutům příhodně zády, začal škubat nohou, aby kožený pásek na noze uvolnil. Když se mu to podařilo, dostal konečně nápad. Ještě pro něco si musím dojít do vedlejší místnosti. Málem bych zapomněla na anestetika. Arisu měl po odchodu vražetkyně jen málo času. I hned si z uvolněného chodidla udělal pomocí toho druhého sundal s pomocí toho druhého botu a ponožku. Nohu se poté snažil uvolnit řemínek, které jí držel druhou nohou. Kdyby si uvolnil nohy, mohl by se za připevněné ruce zvednout do vzduchu tak, aby měl zvednutá aspoň kolena. Mohl by jednoduše potom dát nohy dozadu, aby si mohl potom pomocí prstů uvolnit řemen, který měl kolem pasu. Jelikož pouta vypadala docela chatrně,
Možná by potom šlo prostě zabrat a vytrhnout je ze zdi. Konečně se mu podařilo uvolnit jednu nohu. Když si ale zvedl kolena do vzduchu, slyšel, že se ta bestie vrací. Právě ve chvíli, kdy stanula ve dveřích, se mu pomocí prstů na nohou podařilo zezadu strhnout řemen z pasu. Kecueki se ho okamžitě všimla a hned se k němu naštvaně s řevem rozběhla. Ty! Zařvala na něj. Když se k němu dostala, schytala od Arisu a přímý pravý hák do levé strany tváře. Kecueki padla na zem a nehýbala se. Nečekala takovou ránu. Jak byl totiž Arisu vyděšený, dokázal si řemen uvolnit za účelem sebeobrany. Když si Arisu uvědomil, že má jednu ruku volnou, začal si rozvazovat řemen na druhé ruce. Konečně to dokázal. Rychle, než se probere! Řekl Arisu a začal osvobozovat Karubeho a Čotu. Vyběhli ze třídy a dlouhou chodbou se opět hnali k té zničené tělocvičně. Když se ohlédli, viděli za sebou oblak uspávacího rajského plynu, jak je pomalu dohání. Musela se probudit a musela ho pustit na plný plyn. Nakonec se do té tělocvičny dostali a letěli nahoru do schodů kolem výrobků a starých počítačů. Už měli svobodu na dosah. Když se tam dostali, Karube, Čota a Arisu začali oddychovat. Karube poté zabouchl dveře do sklepa a nasunul před ně těžkou mramorovou lavičku, která byla u zdi. Musíme to někomu říct, řekl Arisu. Ani nápad, zavelel Karube. Nesmíme dovolit, aby tam ještě někdo vůbec někdy šel. Karube, Čota i Arisu se rozběhli pod schody vedoucí do prvního patra. Co teď? Zeptal se Čota. Teď? Zopakoval Arisu znepokojeně. Teď se vrát do třídy, Čoto. My zatím něco s Karubem vymyslíme. Čota přikývl a chlapci si nemohli pomoci. Objali se, jako kdyby se už 20 let neviděli. Student informatiky se rozběhl po schodech. Čota spocený a vyděšený doběhl, jak nejtišeji mohl, nahoru do prvního patra. Když se podíval na hodiny, zjistil, že je 5 minut před zvoněním na konec vyučování. Zastavil se nad schody a pár vteřin se vydýchával. Už chtěl vyrazit, jak si předtím usmyslel, na záchod, že si umyje ruce a půjde do třídy, že jen řekne, že zvracel. Narovnal se a vykročil. Možná by mu jeho plán vyšel. Nebýt paní profesorky Tatevaki. Zřejmě dle obličeje se začal tou šla podívat, jestli mu je líp, a už studenta pěknou dobu hledala. Když viděla Čotu nad schody, její obličej změnil výraz ustaraného na směsici rozlobeného a podezíravého rychleji, než semafor na křižovatce, a ukázala za sebe, na třídu, kde měl právě být a která byla přímo naproti záchodům. Dívala se na Čotu jako orel. Třída, začala paní profesorka. Čota si byl vědom, že za to, jak dlouhou dobu byl pryč, dostane od paní profesorky zřejmě velmi pokáráno. Tak se začal dívat kolem sebe a sklopil oči. Já to vysvětlím, kníknul potichu Čota. Víte, paní profesorko, chtělo se mi zvracet, tak jsem šel na záchod, ale nebylo tam mýdlo a papír, takže jsem... Ne, přerušil ho za zády drsný hlas. Čota se ohlédl a viděl, jak do schodů stoupají Arisu a Karube. Tommy, řekl se svěšenou hlavou Karube. Paní Tatevaki byla samozřejmě zmatená, že jsou tu dva mladíci, kteří tuhle školu vůbec nenavštěvují. Tak se zeptala, jak by udělal každý. Kdo jste? Jsme Čotovi přátelé a to my jsme ho zlákali k tomu, aby to udělal. Ne on, pouze my za to můžeme, řekl s Arisu s tak podřízeným pohledem, jaký mohl udělat. Paní Tatevaki je i hned všechny tři odvedla do ředitelny a pak přišla chvíle, které se chlapci obávali nejvíc. Vysvětlování. Také, jak viděli, a to jim věru nezlepšilo náladu,
byla na místo přivolaná paní Segawa. Teď tam stála se založenýma rukama a zklamaně hleděla z jedné provinilé tváře na druhou. Zavolejte panu Arisuovi a paní Karube, na ty vám dám osobně kontakt, řekla paní Segawa. Tady můj syn a jeho přátelé mají určitě hodně co vysvětlovat a oni dva si to určitě taky moc rádi poslechnou. Tak, my čekáme, zaznělo od Jenny, která seděla za velkým stolem, tedy ředitelky. Když kluci vysvětlili vše, co mohli, včetně toho, co tam dole viděli, mysleli si, že jim vůbec věřit nebudou. Paní ředitelka a paní Tatevaki se však na sebe vyděšeně podívali. Musíme zavolat policii. Policii? Opakovala vyděšeně paní Segawa a vzala do rukou křížek, který měla na krku. Ne, prosím, chlapci udělali chybu. Jsem si jistá, že už to znovu neudělají. Určitě to má logické vysvětlení. Paní Tatevaki byla na půl cesty k telefonu. Obrátila se na paní Segawu se zklamaným výrazem v očích. Ne na ně. Paní učitelka zavolala na číslo tokijské policie a vyběhla z místnosti. Ani ne za 10 minut dorazilo 15 ozbrojených příslušníků, kteří šli společně s paní Tatevaki, paní ředitelkou a chlapci do sklepa, kde tento masakr měli zažít. To už dorazila i paní Karube, která raději zůstala i s paní Segawou nahoře. Pan Arisu k úlevě svého syna nezvedal telefon, takže se nemohl dostavit. Vše, co ale policisté našli, byly prázdné bomby s rajským plynem, orgány, chirurgické nástroje a krvavé nápisy. To všechno policie našla a zajistila. Jeden z policistů musel i vyběhnout ven, jelikož se mu z té scény jako z hororu udělalo nevolno. Všechny důkazy a činy, ale pachatel žádný. Nejspíše utekl zatímco chlapci byli nahoře. Policie nasadila psovody a nechala školu hlídat. Bylo jisté, že pachatel se brzy vrátí na místo činu, aby dokončil, co začal. Takové veliké pouzdvižení se kvůli tomu spustilo, že škola a dokonce i rodiče zapomněli své synky potrestat. Teda téměř. Ještě ten večer si Arisu, Karube a Chota volali přes Messenger. Tak co? Zeptal se Karube ustaraně Choty. Chota se ale k jeho překvapení rozesmál. Nalhal jsem mámě, že mi vážně bylo špatně a že jsem byl jen ve špatnou dobu na špatném místě. Řekl jsem, že jsem slyšel divné zvuky ze zdola, šel jsem se tam podívat a na vás jsem tam prý narazil náhodou a že pak nás omámil ten plyn a máma tomu věřila. Ještě mě nechá prý i o víkendu odpočívat a nikam nebudu muset. No teda, divil se Karube a zapálil si cigaretu. Daikichi, slyšela jsem zapalovač, ty už zase kouříš? Ozval se otrávený hlas jeho matky ze zdola. Ne, Karube se nahnul blíž k monitoru a zašeptal do mikrofonu. Sebrala mi klíče od auta a vyházela moji železnou zásobu cigaret, kterou mám pod postelí. Co? Já myslel, že jí máš pod tím uvolněným prknem v podlaze, jak jsi nám říkal. Divil se Chota. No víte, zasmál se. Má se to tak, že o té pod postelí moje máma ví. Kluci se začali nahlas smát. Mimochodem, Arisu, co jsi řekl tátovi? Zeptal se Chota, kterého zajímalo, jakou práci si Arisu našel. Hele, dobrá zpráva je, že jsem tátovi nalhal, že jsem našel dobrou práci jako číšník v restauraci. Vážně? Tomu uvěřil? Zeptal se Karube. Jaká je ta špatná? Arisu se zatvářil smutně. Zítra se chce do té restaurace přijít na obědvat, aby viděl, jak pracuju. Kluci se rozesmáli.
Arisu se chvíli zdráhal, ale poté se k salvě smíchu přece přidal. Hele, řekl Karube. Náš bar je v podstatě součást takové malé útulné restaurace. Stačí, když to domluvím se šéfem a řeknu, že bys potřeboval nějaké peníze a on tě na den nebo dva zaměstná. Vezmeš si na sebe zástěru a až přijde tvůj tatík, tak budeš prostě dělat, že obsluhuješ a ještě budeš mít vyděláno. Arisuovi se rozzářily oči nadějí. To bys vážně dokázal? Zeptal se. Ano, jen se zítra hlas u nás v baru a zbytek zařídí Daikichi Karube, řekl. Když se Arisu a Karube podívali na Chotu, všimli si, že jeho obličej vypadá velmi ustaraně. Skoro až vystrašeně. Chotu, něco se stalo? Kluci, oslovil je, aniž by se na ně podíval. Právě teď jsem si otevřel na internetu historii naší školy. Chtěl jsem zjistit, jak to bylo vlastně s tím výbuchem. Opravdu? A co jsi zjistil? Zeptal se Arisu. Kluci. Oslovil je a udělal něco, co snad ještě nikdy předtím neudělal dobrovolně. Vzal do rukou křížek, který mu visel na krku a který mu dala jeho maminka. Ten výbuch plynu v naší škole se odehrál před 50 lety.